1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Můžem? OK. Milý, drahý, krásný, hodný, chápavý, básnivý, citlivý, čestný, čistý, dobrosrdečný, dávající, duchovní, dobrý, energický, elegantní, famózní, grandiozní, hrdý, inspirativní, kreativní, láskavý, moudrý, nadaný, obětavý, originální, pozorný, pracovitý, odvážný, šetrný, upřímný, úctivý, tolerantní, samostatný, tvořivý, vtipný, vážný, zodpovědný, milující, žádoucí, chytrý, mocný, otravný, perverzní, k posrání, čas od času k zabití, oňané. Chtěl bych ti opožděně popřát k tvým narozeninám. Omlouvám se, že jsem se opozdil o pár hodin, ale to snad není důvod mi neodepisovat na Vovku, když jsem v krizi a nemůžu se dostat do Uldumu. Ale to tu nepatří. Prostě. Přeju ti, jako jeden z tvých nejlepších kamarádů, všechno nejlepší k tvým 17. narozeninám. Hodně peněz, protože ty jsou důležité. Zdraví, i když jsi hypochondr a je to vlastně jedno, že ti to přeju, protože si molovat budeš furt. A lásky s tvou přítelkyní, u které nevím furt její jméno. To je jedno, no prostě, všenej kámo a dávej tam na sebe pozor. Čau, zdraví Pavel z Ameriky. This one's for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Go shout it. Go shout it. Go shout it. Whoa. Go shout it. It's your